si proti nezvěhat. Těže, tady počáci, prosím, aby tady práč, tamhle předvědíme. Dáme čelky ještě slaví, ale tady se bude zároveň, tady se bude utočit na další 14. čas. Myslím, že to jeden dali, tak uvidíme, co pojď tady. Takže máme tady útěk na další 14. klipe, takže ten počítá. Uvidíme, co vydal.